Před námi šestý duel dnešního gala večera GCF 48 tady v Ostravě. Pozveme si oba fightery. Začneme rohem modrým. Přichází Roland Rak. Přichází také roh červený, Hammer Gym Ostrava, Milan pojďme blíže představit tyhle dvě těžké váhy. Začínáme rohem modrým. 43 let, 185 cm, nádherných 106 kg. Jedna výhra, 3 porážky. Za Slovensko, Roland Rak! A jdeme na roh červený. 30 let, 185 cm, monumentálních 110 kg, jedna výhra, dvě porážky, Hammer Gym Ostrava! Milan Hošák! Zápas Heavyweight Division, profesionální pravidla 3x5 minut, rozhodčím je pan Ondřej Starý.
Tu šestý zápas GCF 48 v Ostravě, těžká váha. Roland Rak, kterému je už 43 let, přesto vypadá fyzicky velmi udržovaně. Bilance 1-3. Zástupce Slovenska, takže další česko-slovenský duel. No a Milan Hošák, domácí borec, což jste určitě zaregistrovali, ten aplaus diváků při jeho představování, zástupce Hammer Gymu Ostrava, 30-letý borec v červeném rohu. Pěkný zvedák tam trefil Hošák hned na začátek. Rak mu přikivuje, že se to povedlo. To těžká váha, takže potřeba si dát pozor opravdu na každý úder. Viděli jsme to právě při debitu končenici, že ukončit zápas v těžké váze jde opravdu hodně rychle. Hezky hozené od Raka. Bude nám moc Hošák předvést, jak pracuje ze spoda, hezky tam obnovil celý gard. Musí chránit tu pravou stranu hlavy. Hezky si vytvořil vzdálenost pár úderů Hošák. Pěkně odkopl Raka, ale pak nešel rychle nahoru a Rak, který může útočit, sesypává tam soupeře údery. No, je to poměrně dynamické v tempu na těžkou váhu. A na poměrně pokročilý věk. Přece, jak jsme říkali, i Hošáku už je 30, ale hlavně Rakovi 43 let. Tak tam dal teď dobré koleno a útočí na Hošáka, ten to trošku balí, takže Rak cítí příležitost a zasypává svého soupeře údery. A znovu bere ten zápas na zem, tentokrát je na to mnohem lépe, vidíme znovu vítěznou pozici. Tady v tenhle moment končil zápas minulý, ale tady má Hošák dobře nohy na pletivu a myslím si, že se pokusí vymostovat Raka. Hlídal, aby údery nešly teď, do zákroku. Teď to zkouší a dostal se z toho. Ale Rak dobře drží váhu nad. Tam bylo trochu koleno tedy, mi připadalo. Tady v pravidlech koleno do hlavy není povolené. Takže bod dolů. Bod dolů. To naštěstí nebylo úplně naplno, ale přece bylo vidět, jako, že ta koleno tam jde. Teď dobrou pravou znovu trefil Rak. Je to v některých organizacích stále kolena jsou na zemi povolená. Tady v těch klasických unifikovaných pravidlech MMA nikoliv. Teď může samozřejmě. Ale bylo vidět, že Rakovi se tam taky povedlo, respektive Hošákovi se povedlo něco trefit, protože Rak krvácí z nosu. Ale znovu Rak v útoku a znovu hází svého soupeře. No, musím teda říct, že mě Roland Rak překvapil tou mršností. Má výborný pohyb na to, právě jsme před zápasem tady zmiňovali, jak má hodně muskulaturní postavu a že často to nebývá úplně k dobru pro MMA zápasníky. Tak rozhodčí už ukončil tenhle ten zápas. Zajímavé rozhodnutí. Teď si úplně nejsem jistý, proč Rak z toho nemá radost. Možná sám. Nevím, jestli Hošák vzdal verbálně, protože to nebyly úplně údery klasické, kdy rozhodčí ukončuje zápas. Nicméně, aby jsme se k tomu vrátili opravdu, Roland Rak, na to, jak moc osvalený je, tak se pohyboval hodně rychle a i mu držela fyzička na to, kolika se vysypal údery, tak pořád nebyl úplně vyšťavený. Dámy a pánové, vítězem tohoto duelu se v prvním kole v čase 3:09 stává
Roh modrý, Roland Rák! Tam jsme viděli ten nejúspěšnější úder pro Hošáka na začátku, ten zvedák, a od té doby, co jsme se dostali na zem, tak to bylo v diktátu Rolanda Raka. Ten neměl úplně radost toho výsledku toho zápasu, přestože vyhrál, ale podle mě to bylo, protože to chtěl ukončit sám nějak lépe. Vidíme, že ty kolena šly nakonec tady z tohle úhlu více do ruky, takže to ani nebylo úplně tak hrozné, jak to původně vypadalo s tím nelegálním úderem. Podle mě, na druhou stranu nepovolená technika. Podle mě chtěl Roland Rack se více předvést a bylo mu líto, že už ten zápas skončí. Děkujeme, pánové, díky!